kulometu DP lze použít dva základní typy zásobníků. Původní DP a modernizovaný DPM. Plnění zásobníků DPM je jednoduché. Stačí zachytit drátěné oko, které je připevněno na čepu spojeného s podavačem, jednoduchým pohybem. Zatáhneme za oko, pootočíme vnitřní mechanismem zásobníku a vložíme náboj. Vždy před vložením dalšího náboje je třeba o něco pootočit mechanismem zásobníku. Tímto způsobem naplníme zásobník do jeho plné kapacity 47 nábojů. U staršího typu DP je problém, že na něm chybělo drátěné oko a na čepu byl navlečen pouze proužek kůže, která rychle spuchřela a zůstal nám zásobník bez tohoto proužku. Pro nabíjení zásobníku je tedy nejprve nutné vložit první náboj a zatlačit na podavač. Tím se nám vysune čep, který zachytíme a můžeme jim otočit a plnit stejným způsobem jako předtím zásobníku DPM.